Ahoj, vítám vás u Hollywood Show. Dneska tady máme takovou hezky divnou teorii. 40 věcí o anglické královně, které jste neviděli. Budete dílu. Na jeden díl by toho bylo trochu moc. Tak jdeme na to. Narodila se 21. dubna 1926 na narozeniny celý dvakrát do roka. Jednou soukromné a podruhé červenci. Je druhým nejdéle vánočním panovníkem na britském trůnu po královně Viktorii. Na svět přišla stříkačským dedem. Do školy chodit nemusela, učila se doma nebo u Arcibuska Čarpného. Nemá žádný oficiální vzdělání. Aby však se mohla týkat děvčaty svého věku, byla speciálně otevřená dívčí škola organizovaná Buckinghamským palácem. Tam se naučila vařit celá od dětí a jezdit na koni. Během druhé světové války se připojila k ženskému pomocnému sboru jako Alžběta Vincentova. Princ Filip je vzdálený příbuzný. Alžběta je to pravnou královny Viktorie. V době svatby byl dětským dánským princem. Oni se stal vévodou Edinburghu. Svatbu mu však povolili londýnské úřady, jako cizinci povolili letět Anglii. Královské svatby se nemohly účastnit Filipovo Tesly, protože měli na mandely nacistické důstojníky. Ostatné dádické války byly ještě příliš čerstvé. Albertiny taty byly utkáni hedvábí, zároveň však lásku na svatební taty podídila Alžběta na kuponové lístky, neboť několik let po válce fungoval přídělový systém. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli jo, tak mi dejte like, odběr nebo koment. Jaký fakt jste nevěděli o královně Alžbětce? Napište mi ho dolů do komentáře. Ahoj!